Vážení přátelé, dovolte, abych vás přivítal na Městském gymnáziu a střední odborné škole v Úpici, které se umístilo na druhém místě gymnázia roku v Královéhradeckém kraji. Já se jmenuji Adam Tuček a jsem učitelem matematiky a fyziky. To znamená, že jsem velmi oblíbený. Kromě toho, že naši žáci na této škole plně pracují, účastní se dalších aktivit, jako jsou lyžařský kurz, cyklistický kurz a další kulturní akce. Na naší škole učíme anglický a německý jazyk. Oba dva tyto předměty jsou posílené ještě o extra 2 hodiny v maturitním a předmaturitním ročníku. Máme úspěchy v olympiádách z angličtiny, z němčiny, umisťovali jsme se na prvních a druhých příčkách a zároveň připravujeme studenty ještě na zkoušky, na certifikáty. V uplynulých letech, před pár lety, jsme zde měli amerického mluvčího a opět budeme žádat o jednoho mluvčího na příští rok. Jezdíme na zájezdy do Británie zhruba jednou za 3 roky a do německy mluvících zemí každý rok. Součástí naší školy je i střední odborná škola veřejnosprávní, která má připravit budoucí absolventy do praktického života, a to jak ve veřejné sféře, tak i sféře podnikatelské. Má jim dát základy práva, poznatků z veřejné správy, ale také z ekonomiky a účetnictví, což všechno jsou předměty, z kterých složí maturitní zkoušku. Tento obor je zaměřen pro zájemce a studenty, kteří v budoucnosti ve svém životě budou chtít vykonávat práci referentů, úředníků, ale také třeba pomocných podnikatelů či zaměstnanců soukromé společnosti. Vzhledem k současné epidemiologické situaci jsme změnili dny otevřených dveří na týden otevřených dveří, kdy se mohou zájemci o studium na naší škole registrovat na našich webových stránkách do formuláře a mohou tak individuálně navštívit naši školu, kde se jim budou věnovat naši učitelé. Velmi srdečně zvu naše budoucí studenty k této návštěvě.